jsou. Prostorný. Že rána za ranou zas právě tebe najde a málo dojde, že padáš únavou. Dobrý. Zas připadáš si sám. Máš vyhráno já. Proč hůl nad tebou lámou a lásky tě klamou? Dej si A oni to mají taky bakaláří, já jsem úplně na pohodu. Čí to je? Nevím. Já se s tím nestotožňuju. pár přátel stačí mít, co umějí zavřít a nepřestanou hrát, když nemáš kdo se smát. Leoparda. Tak teď už ano. Tento krásný model od značky Monary je až ze samotného Norska. Loumaři z procesy jdeš? Pro vypravování. Čeká tam na mě. Já to vidím na jasnou úvahu. Úplně spravenou zprávu. Já jsem pro úvahu. To ty. Jasná zpráva. Takže vypravování, jak jsem říkala, úletíček na měsíček. Paris? Tak já jsem šla na jistotu a vzala jsem si tu úvažku. Tak co to bylo? No tak byla to vypravování, ale za mě dobrý v pohodě. Tak co? Jsi si jistá? Ty nešli Marek, ale. Dobrý, to mi vydejka. Jako polívka. Magdo, di fettuccine Emanuel. Jsme Češi na Erasmu, jasně, že uděláme ostudu a pak možná hlavně nikdo nikdy neuvidí. Jsme Češi na Erasmu, jasně, že německy řeknu, tak možná halo. Ukáž to, dělej! Morgen laufen. Jo, jaký to je? Obžerství. A mlč. Tohle vystřihne to někdo. Vajuju to strašně. Check! Give to E. Wow. Máči, kde je bobelka? Torinko nebe. To je skvělý! No to je ono! Buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem s váma, ale taky nejsem vůbec žádnej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. pár přátel stačí mít, co umějí zavřít a nepřestanou hrát, když nemáš chuť se smát. Jenom si se a vstaň a se nepřestaň. Vždyť někdy stačí říct, jen dál se snaž, jinak pomáš. Pár přátel
Ahoj Lily. Jsme to tady ukradli učebnici. Jsi tamhle. Tamhle seš. Cože? Máme je! Musíme si stříkala. Jsme všechny, neukazujte to mámě. Jestli z toho budete zase dělat velkou věc, tak to bude Řídit, co můj řídit, protože tento školu udělal 6krát. Tak já. Teď někdy stačí víc, jen dál se snaž, ty na to máš. Pár přátel stačí mít, co uměj za to přijít a nepřestanou hrát. Už nemáš se smát, ty se a vstaň a bát se nepřestaň. Zas připadáš si sám. Máš v hlavě Pojď, Daník, můj bratr. Jaj! Můj bratr. Tady. Máš má narozeniny. A my máme ani jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Hlavně to zdraví. Ahoj Ogi. Moc nám. Jo. Ale ještě okej, co tady jenom někoho. Ale kolik co tady máme, jo? Oldschool šlapadlo. Zadáčo s lavičkou, jo. Vicky šlape, je to sice pro ní daleko, ale je to malý bobísek, takže... Já jsem zvyklá šlapat, no. Jížka si osvě... It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care. Feel my heart beating, 'cause you make me feel like I'm alive again. Alive again. Oh, you make me feel like I'm Ang try, karena sa si Chal. Takot to stránku a dám se uč. 1, 2, 3. Já jsem v pohodě, dobrý den, já jsem Liliana Kindlová. Kindle. Je parle français. Je réfugie en Gimplice. Že jsme tady. A jakoby dobrý, ale jakoby paní jako je taková zajímavá. A teď jsme stali tak jako 30 minut na záchod, pak jsme stali 30 minut předtím, pak jsme se stali 30 minut ještě venku, protože někomu nešel jakoby sluchátko. Je to taky jako skvělý a doufám, že jsme nedala pici, jinak jako to taky na nic. A doufám, že slyší úplně nádherně. Takže jsme ve vlaku, takže prý jezdil Harry Potter, nepřijde nám to vůbec. Je tady strašná zima, máme bundy a i tak mrzneme. A celkově nevidíme tady žádný kupečky, ve kterých by Harry mohl sedět, takže tohle je skemrogecké, máme se ty skemery. Ty se a vstaň a bát se nepřestaň. Vždyť někdy stačí říct, jen dál se snaž, ty na to To je střelec, ty jo. Deba. že zpráva za zprávou jen další tablet přidá a špatnou horší střídá a špatář. Tutoriál. Sehnete se a teď teda gratulujete. A vám se to říká, když máte plašku. Takže víš co, Tesco, orange juice, chilec na pokoji, nic se neděje, sám, klídek. Všechno to rozbije! Pár přátel stačí mít, co umějí Já budu zakořit a
Neboj, to chutná. Mňamina. Shut up. But I'm... Dnešní vlog se skládá ze 2 částí. Jonáš před a Jonáš po. Jaký před? Já už jsem po dávno. Podívejte se na tatínka, takový slušný kluk to byl. A vyrostl z něj debil. Čau Mářis, poslední týden školy? Again a jiná. Jako vždycky. Jedna z posledních v legendární šestce a za chvíli už tak budeme maturovat. Máte co píšou zítra kámo s keme? Maturitu. Co máš sešít, kámo? Tohle. To stačí. Ukaž to druhý. No, to stačí. Turn the magic on. To me she'd say everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, yeah, diamonds. I feel my heart beating. Feel my heart underneath my skin. Feel my heart beating. You make me feel. Oh, you make me feel like I'm alive again. Said I can't go on, not in this way. I'm a dream or die by light of day. Gonna hold up high, sky and say, oh yeah, oh man, I feel my heart beating. Je to prostě brána a nechápu, co si všichni mají. Je to... Jako nic moc? A co to je? Svítí nás slíčko. Jo. Kubo, co se děje tam ty židly? Kámo, bude tam tu. Je to normálně pěta spojená. Jaký jsou to kačí? Tam zvládne hned. Co ty? Nádherná, co razor? Jako někdo by to mohl nahodit, tak se tam plakat. Já mu tam klidně hodím, ale je tam to já nevím, asi to já nevím, to určitě můžu. To nevadí, já to nestřihnu. On za tady vykopal. Jo ne, možná jsem ti trošku zakopnit na střechu, ale chybičky se stanou a Matej ti přinese nový. No podívej se tamhle, jak krásně. Chybička, jo. No. Oka ty šumí, když padá déšť. Padá mi do vlasů, chce mi je splést. Nevíš, že láskou chci hlavu si Brambůrky, teplice. Jdeme makat, čup. Černý Mozart. Jdeme to. Díky kluci. Čus. Tak jdem. Vůbec nemáš asi tak. Karla, jsem zpátky, já se těším Karla.
another deal of běhání v Mostě. Historie se opakuje, lidičky. Tamhle někde je jako Ela. Chtěla bych říct, že umírám. Já si nikdy nemyslela, že se tohle bude opakovat. Já to natáčím. Jsi tak magor úplně. Yo, look at my legs. Das ist Karls Bridge. Naja, ich würde gerne einen Kaffee trinken. Es ist ein Chalet. Ich stimme zu. Hallo, wer geht zu Stolla? Nein. Za fresh Wasser. Reportáž připravila pro Gimce Teplice Marie Krucka. Gut.